This should be interesting. Zdravíčko, dobří lidé, vítá vás zpět Biohazard Joker.cz a můžeme si povšimnout malinko změněné scenérie menu hlavního. A ano, já se vrhám, po hlavě se vrhám, ještě než jsem to mohl někde vidět jinde, tak se po hlavě vrhám do modifikace Rise and Fall, která mi byla svěřena, kolikátýho dneska je 22.2.2023. Oficiální vydání je 25.2., ale já jsem byl asi nějak moc hodnej, že jo, takže jsem to dostal prostě s předstihem, ale stejně to budu, to video padne nějak na neděli, teď to bude 26. teď nevím, jo, pátek je 24. to jedu úplně shodou okolností k Peťan Gamesovi na stream, a takže se tam možná uvidíme, a pokud ne a prošvihli jste ho, tak se vám omlouvám, protože tohle video vyjde až dodatečně. Dobrý, ale my se můžeme pustit do týhletý gamesy, kterou ani nemůžu jako vyjádřit, jak moc se na to těším, jo. Jdeme na to, já si dám vytvořit nový profil, já jsem si dělal implicitní, už jsem nějaký omylem vytvořil, ale já chci BioJoker.cz, jak jsme všichni zvyklí, že jo, jak se sluší a patří. Jo, dobrý, vyšlo to akorát na písmenka. OK, a teď si to musím malinko nastavit, takže... Ale tady se ještě... pěkně změněné menu, co pak to tu máme, mrtvolky nějaké? No tady někdo už bžadoní, ty vole. Chci, abyste je nechali ležet v potocích vlastní krve, že jo? Můžeme si všimnout tady Ennia Salieriho a Marku Morella, nebo Marka Morella, já furt doteď nevím, jak se jmenuje, jo, skutečně, ale asi je to Marku Morello. Mám to docela hlasitě do svých uší, já si to teď musím nastavit, jako správně, aby to bylo audiovizuálně korektně. Tak, rovnou jsem si nastavil i nastavení ovládání a myslím, že nemusím, jakmile se na něco vzpomenu, tak budu mluvit přímo do hry, budu se snažit opravdu, jak víte, že je mým zvykem vždycky kecat do veškerých let's playů, tak se budu snažit na mojí premiéře Rise and Fall se budu snažit nekecat. Ještě to moc neznáme ten příběh, ale my vlastně, když to spustíme, tak mám takový pocit, že první mise je shodná s demem, jo, takže vlastně to, co teď natáčím, už jsme asi viděli, ale nechám se ještě překvapit. Tutoriál nepotřebuju, tohle bychom všechno měli mít, takže Rise and Fall a pleskej. Prologue. Doufám, že mi všechno šlape tak, jak má. Jménem 7K Check Studio tě vítáme při hraní, to už jsme viděli tohle a já teď nevím, jako na koho mám úplně... Tady na to ani si nemůžu klepnout, nebo co, já nevím. Tak co, tady to je Salieri, to rozjedeme tímhletím. A když dám tohle, nemám takový strach klepnout na Tommyho. Aha, tak ono to jenom vyhodí zpátky do toho. OK, to je never mind, takže jdeme prostě tady do toho. Máme úplně čistý svědomí tady, jak vidíte, dobří lidé. Jo, dobrý, natáčíme kamera, já už myslím, že to vzdala. No a jdeme zase do toho. Asi zase pojedeme teď jako první, pojedeme tam jako za to město, že jo, a budeme brát vodu na čaj nebo na kafe a... Bude to milé, já si to dám ještě jednou, sice už to demo máme přehrátý, ale nevím, jestli tam proběhnou ty nějaký změny, doufám, že mi nespadne hra, což se... Načítej se, hro, ano, jako malinký kruček, vidíš, že to tam trošku to tam jede, to načítání toho Rise and Fall, trošku, jo. No, tak se necháme překvapit, jestli tam budou nějaký změny oproti demu v první misi. A jestli ne, hele, já to klidně zahraju znovu. Není problém. Takže teď do toho asi můžu klidně kecat, protože už jsme to viděli. Kapitola 1. Mám tady i trošku té vody. A hele, už jsem myslel, že budem volat pohřebáky. Tady má svítící úplně oči jakovej gumídek, ne, Morello? Pořádně vyspat. Radši pojď, starou už je dneska nervózní. Všichni mají práci, jedině my dva se tady flákáme. No konečně, že jste tu, mám pro vás práci. Konečně nový video, Biohazardy. Konečně seš tady, vole, zpátky, šéfe. Konečně. Jeden můj speciální klienté si objednal kvalitní whisky za spoustu peněz a potřebuje jí co nejdříve vyzvednout. Jo, tak dobře. Kam to povezem?
Hele, ta Springfieldka nebo pověš na podělení hlavou. Za městem u té velké farmy budou čekat u ohrady se zamaskovanou zásilkou, nejspíše jako balík cena. Dobře, to bychom měli vyrazit. Zatím se mějte, pane. Díky, pane, měj se. Ano, tenhle orál, to už jsme slyšeli něco s orálem už i v tom demu. Tyve, to mám docela nahulený, si budu možná muset... Mám nějak moc nahulený ty zvuky, že jo, jakože tam není skoro slyšet ten dubbing, moment. Ježišmarja, já vlastně tady v tom mám dubbing, nějaký postavy toho Louieho, že jo. O, jaký asi budu kapitole. Tyve, já to bude hrozně divný, až to budu hrát a budu komentovat a tam prostě bude ten můj hlas, že jo, přes to jako ty postavy. To víš, dobrý den. No snad to nějak jako malinko... No snad to malinko spravilo. Vidíš tady jiný auto? A musím ještě furt, stejně musím dát ten, tu hlasitost té hudby míň. Furt je to nahulený, teď je to zase nahulený tady to. Vidíš tu ještě jiný auto, ty vyhule? Dobrý, tak jdeme na to. Tak co? Hele, co se stane? Hra byla uložena, já se takhle jako kouknu, průběžný save mise. To se uložilo teď, doufám, že o 17.26. Co se stane, když ho fláknu? Nic, dobrý, já myslím, že po mně půjdou tady vystřelí z baru třeba Pepone s nějakou upilovanou sicilskou pomstou a ono ne. Dobrý, takže nastupujeme a jdeme si dát vlastně ještě jednou demo Rise and Fall. Otevři ty neviditelné dveře, já ti věřím, Salieri. Já ti věřím, Ennio. Ennio, oni zdrhají. Vem to čínskou čtvrtí, trošku se projedem. Ty víš, že to vemu čínskou čtvrtí, Ježišmarja, ty vemu to čínskou čtvrtí, prosím tě. No my máme 0 dolarů. Já myslel, že jsme měli jako 1 dolar, když jsme hráli demo. Sličnou mávili. Už to potřeboval. Ty, co to tu dali za nepříjemné překážky přede mě? To nebylo v demu. Já těch betonových chodce roztrhám. Já vás roztrhám. No vemu to čínskou čtvrtí hned, jak se tady přes ty železobetonový lidi dostanu. Co to je tamhle, co, vidíte tu žlutou housenku? Takhle vypadaly ty nadzemky, jako i v tom, nadzemky snad nebyly jako zaznamenaný na radaru, ne, když jsme hráli původní mafii. Policejní poplach nehoda, já srazím jednoho člověka, nebo to byl Polda? Já srazím jednoho člověka a jdou po mně pistolí, jako. OK, trošku drsný kraj tohleto, zřejmě nějaké Bruntálsko, že ano. No, tamhle jedou před náma přímo Poldové. Hele, tady je to taky uzavřený, nějaká uzavírka taky tu jen tunelu. Ty, ale bylo by dobrý, tady se někdo vysekal. A podívejme, v tunelu někdo zařval. No, to byl dobrý easter egg tohleto. No a easter eggu tu bude jako prej vohromadu víc, tak doufám, že si je Jo, policajti, zahákněte se mi za můj nákladní vůz. Jo, mám to rád. To řvu tolik do toho mikrofonu, nebo jsem tolik tak blízko tomu mikrofonu. Žlutý tramvaj je super. Kde byly zelený tramvaj? Ty taky byly v nějaký modifikaci, když jsem hrál. To by normálně jezdí červený v mafii, ne? A zelený jezdili taky v nějakým prequelu, buď v Pauli's Stories, nebo u toho s Frankem, že jo, když jsme hráli Commission Mod. No někde každopádně jezdili zelený tramvaje, si pamatuju, tak tady jsou chcánkově žluté tramvaje. Poškození dopravního značení. Aby tě jeblo, policajte. Teď tam ta hudba není slyšet skoro vůbec zase, ale ono je to fakt úplně přebůstěný to auto, ne? Jako, to je skoro jediný, co slyším, tak je to auto. Já malinko zkusím vrátit tu hudbu zpátky, jak byla, ale zase nechci chytat copyrighty, no, na tyhle ty videa. Nerad bych. Hudbu všichni známe a vím, že hudba tvoří podkres do mafie, ale nepotřebuju mít zase jako, ne že bych se na tom tolik zakládal, jestli to bude zpeněžený nebo ne, ale přece jenom nepotřebuju mít žádný tady výstrahy. To jsou opravdu nebezpečně jsem tam byl, tyhle jsem myslel, že se překotím. Já mám poškození, to jsem měl i v demu, poškození, jo, to myslím, jsem měl. Taková drnkalistická hudba.
Ono jakmile nešlapou moc na ten motor, na cestě, na hlavní cestě policejní šťára, to už víme tohle všechno, ale mohli by udělat tady jako průjezd pro nákladňák jeden, děkuju, bolťácký. Vyzvedni zásilku alkoholu za městem. A tady to už všechno známe, já si to ale projedu, pijánko, aspoň do toho můžu kecat, uvolňující part, to bude. No a možná se dostaneme ještě do nějaký další kapitoly, no, v tomhletom videu, doufám. No i když ono to je, teď jsem ve 12. minutě videa, možná budu dělat taky delší videa, ale to uvidím. Nebo že bych dělal, jo, teď se nám pojebe nákladňák, ano, samozřejmě, jak jinak. Teď nic nemačkám, protože ten, jak se mi tady stal ten bug předtím, tak to bylo asi způsobený tím, že jsem vystoupil, ještě než jsem měl vystoupit. Nejsem sice mechanik, ale pokud tohle auto nejezdí na úlí. Faunovská hudba už nám hraje. Co teď? Já tady raději počkám. Jo, zajdu pro vodu na kafe. Jasně, jasně, budeme pít chcánkovou vodu tady z řeky, že jo. Nevím, nevím, jestli bych úplně chtěl, ale dobře, zajdu pro tu vodu. Tak, teď se budu snažit nedělat žádný kraviny. Hele, už jsme si vydělali ten dolar, už máme Dolores jeden. Jsem zvědavý, jestli budou tady v Rise and Fall nějak hrát roli jako víc peníze, protože v původní mafii jste peníze měli vlastně jenom v jízdě, že jo? A já mluvím trošku nosově, nebo dneska možná víc než obvykle, pardon, dobří lidé, já mám, jsem teď čerstvě po takový nemoci a ještě mám furt takovou jako rýmu a zanesený dutiny, takže, ale, takže tak. Ve vzduchu cítím pálenku. Ale, copak, copak. Je skrytá lihovarna. No, se, no co, co rád vidím, opravdu. No tak v tom případě vítám, jo, bacha na tuhle tu zrádnost, tyhle, ono vás to takhle hodí přímo k tomu edgy toho, abyste se tam normálně stoupli botou, že jo, a dostali game over. Jo, sakra, jim zaskočil, pardon. No to je další věc, co se váže k tomu, jak jsem teď byl nachlazený, no, že mám. Mám ještě furt v hltanu všechno. Ale jak jsem říkal, už jsem zvědavý, jestli budou peníze v Rise and Fall hrát nějakou roli, na rozdíl od původního příběhu, kde jste vlastně neměli peněžní konto, jenom ve volné jízdě, že jo, a to bylo všechno. A tady zmizelo pole. Jsem se propadl do písku, ty vole. Normálně v tekutým písku jsem, ano. Tak jo, no, tak normálně jdeme pískem tady, co nejhoršího se může stát. Jdeme si tu pěkně pískem, že jo. Pískem, prostě nebo nějakou dekou, že jo, tady je to jenom. A už zase to zmizelo. A je to tady. A mizí to. Je to takové mizející pole tohle. Tady vystřílíme pár Irčanů, že jo, čepičky a tak dále. Nebo by se takový flek určitě hodil. Myslím, že se mi to seklo. Nepřibližuji se blíže a informuji Peponeho později. Jsem si měl dát mafiáko na tohleto normálně přesprintovat s tím s rychlostí třeba 10. Abych už byl u toho auta, abych už byl. To by nebyl možná špatný nápad, no, ale ne. Já se budu snažit nedávat si mafiáko, budu se snažit. Sakra, dej mi ten kbelík, budu potřebovat kbelík. Jak to, že. Ty nechce se. Jo takhle, já nesmím mít nic v ruce, aby mohl mít kbelík, no tak to si tleskej teda, Salieri, to si tleskej. Hlavně, že v hlavním menu jsem měl v ruce zároveň sekáček a zároveň pistoli, že jo. To si tleskej, no. Jo, dobrý. Říkám, budu se snažit nečítovat do tohohle, ale vývojáři této modifikace mě nabádali, abych si to dal, až to budu hrát do videí, abych si to dal blind, abych to neprocházel předem. Já jim budu věřit, že to je dohratelný, oni to mají otestovaný, to jo, neuvěřil, ale. To jsem zacítil a hlavně viděl. Ale. No já počkám, až dokecaj. Ty vole, zase, vidíte, co se děje, já mám zase. Proč mi to ukazuje furt dozadu? Já nevím, já jedu. Já doufám, že se mi to. Jo, dobrý, ono se mohl klidně jet, ono by se mi to aktualizovalo ten úkol. Jo, no, dobrý, tak to je. Das ist mein Scheiße, dobrý, tak tady se žádný bug nestal. Ale.
No, co jsem to vlastně předtím chtěl. Jo, byl jsem nabádán, abych si tu modifikaci zahrál, ne, abych si to zahrál na blind, jo, do videí, takže jo, až to je prý jako docela i místama těžký, takže jo, zase byl velmi těžší, až budu u tohohle rangeovat, ne. Já už jsem se viděl na boku, já zase klídek. Helejte, tohle to vystřihnu, protože tady je opravdu jenom ta zdlouhavá, nekonečná jízda, takže teď dám střížek a uvidíme se, až se bude zase něco dít. Ty vole, viděl jsem na tom radaru správně policajty. Oni tady jezdí policajti, jako na venkově, OK. Jo, a úplně jsem zapomněl, dobří lidé. My tady normálně máme implementovanou mapu. Pozor, to je snad první, já nevím teď, kudy má to mám jet, asi možná to bude nejrychlejší tudy, to bude asi nejrychlejší cesta, ale to je snad první modifikace ever, kdy někdo zakomponoval mapu na venkov, dámy a pánové. To už jsem koukal, když jsem čučil na jeden stream od vývojářů té modifikace, tak jsem viděl, že normálně to, že si tapkem dává mapu, ne? Jsem si říkal, to je úplně prostě jiný svět tohle, že jo, pro mě. Mně by to totiž normálně ani nenapadlo moc dávat jako tady tapko, že jo, protože jsem zvyklý, že tady prostě mapa není. A ona tu je? To je prostě úplně úlet, ne? Jako mít na venkově mapu, tak to prostě, sakra, já jsem chtěl manuální řízení tady, dobrý. To je prostě úplně naprostej úlet, já nechápu, proč to nedali třeba jako vývojáři ty původní hry, ne, do tý, jako, proč nedali jako tapko normálně, aby byla mapa i na venkově. Ale musím jako, tohle je, jako jsou ohromný bonusový body, jako, fakt. Jako mapa na venkově, to jsem ještě nejet, jo, to jsem ještě nejet a jako je opravdu výhodná. Bacha, hlavně to nenapálí do policajtů, já nevím, co vám tu udělají to venkově, ani jako jestli do vás taky začnou šít a já ani nevím, jestli mám, no vlastně mám kol 19.11, ten se bude určitě hodit, no ale. Tyhle, tady klikatice, ale serpentíny, ale jo, takže prostě, ano, máme tu mapu, takže se uvidíme na místě. Dopravní kalamita, normálně dopravní výborná kalamita. Vy krásně jste to tu vyřešili, pánové. Výborně, výborně, výborně. Jo, řidiči Lost Heaven, no, řidiči level České Budějovice, bravo, tleskám. Ne, hlavně teď to, dobrý, nespadne mi hra a naštěstí teď už jsem se zase viděl na boku. Teď už to nechci dát na ten bok, protože to už bych nejel znovu, já bych normálně jako asi prorazil pěst skrz monitor. S jumpscary tady, ano, vemem si tě sebou, prosím tě, pane Hacafraku, vemem si tě sebou. Co to tady, proč jsou tady výbuchy granátů na té zemi? Já tomu furt nemůžu uvěřit, jako tapko dát jako na venkově pro mapu. Neslýcháno, opravdu. Tak jo. Tak si s nima jdeme pokecat, otevři zase ty neviditelné dveře a zavři je. Jo, tam no, furt ten kýbl, pojebanej. Jo, s tebou musím mluvit, s poskokem ne, s tebou. Chlapi, jdete pozdě, už jsme chtěli odjet. Nicméně naložíme tento balík sena, je tam podle dohody 100 flašek kvalitní whisky. Jo a pozdravujte Feličiho. Hrozně se omlouváme, měli jsme trable s chladičem u auta. Taky opravdu se omlouvám. Tak doufám, jdeme. Že už to nebude opakovat. Zavoláme starýho. Šéfe, dones Salieri, šéfe! Nějaký problém? Našli jsme celkem zajímavou lokalitu. Pálí se to tam ve velkým, je tam zhruba 10 ozbrojených Irčanů, ale s drobnou posilou je úplně v pohodě zvládneme. Jo, teď tam zavolá Lorenza Lamase, že jo? Nevím o nikom, kdo by pál kousek od města. Jo, a Billyho vonku, jo. Pošlu za váma Lorenza a Billyho. Máte u sebe dost střeliva? Máme. Je to kousek za čínskou čtvrtí. No jasně, pohoda. Lesní cesta, u lávky přes řeku. Sice oni můžou donést třeba Thompson nebo brokovnice, ale my máme zbraň dost, my jsme skromní, že jo, my máme kol 19.11, ten se bude určitě hodit. Zajímavý wallpaper tohleto, takže on nás potom nějak odhalí, jo, nebo co, jakože tam byl ten policajt, co tam byl nad tou rozbitou bednou.
No, ještě furt ukázka. Je taková trošku škoda, že jsou tady nepřeskočitelné ukázky, ale jak už jsem říkal v nějakém svém videu předchozím, tak asi není úplně nejvíc... Pardon, úplně nejvíc easy programovat přeskočitelné ukázky, nebo renderovat. Tvrdě, ukázat jim, že na mým území nebude něco, z čeho nebude cenzurovaný, ne? Máte tak, snad pak, někdo lepší plán? Trapná chvíle ticha. Krajinu perfektně znám. Odtamtud vedou vlastně dvě cesty, že? Nalíčíme tam nějakou pást, až si budou myslet, že mají klid, vyvedeme somilu. Super. Lorenzo, ty odejď základňákem a my se dáme do práce. Je tam ale nová muzika, že jo, co jsem tak poslouchal, tohle bylo nějaký nový, ne, ten soundtrack. No tohle je starý dobrý, že jo, akce. Jak nikdy. Jak nikdy. Kurva, to si píš. Willy Wonka. No, už sem, se bude, máme tu malý problém. Teď se bude střílet, no. Já hele, já stejně mám brokovnici, tak já myslel, že to už nemám. Ty vole, ten je dobře sejmutej tamhle na zemi. OK. Určitě tady někde je. Ty vole, teď se mi to začalo nějak hryzat a to nerad vidím. Však já tě takový prostě milostný, ne hlas. Ty vole. Ty vole, proč střílíš do mě? Lorenzo Lamasi, vole. OK. To je docela jako obtížnost téhle modifikace, no, tak. A proč se mi to tu tak hryže, nakolik to, jo, já nemám zaplutý FPS, nakolik mi to jede, no, tak super. Tyhle, kam letíš, Magore, Magurku jeden. Sem se nedostaneš, Magore, rozumíš? Jo, postarejte se tam vojně, doufám, že jste nesmrtelní. Jo, já to viděl. Co tady řechtá, vole, řechtačka? Co to má? Co to má sakra za pistol z první světové války, vole? Viděli jste Morela, jak měl prostě tu, jak měl nějakýho stengana, nebo co to bylo, nějaký lehký kulomet? 20 životů a já někoho roztrhám. Nakolik to je, to mi doplní 30 zdraví, ne? 80, dobře, pardon, zmýlil jsem se. Jo, vy jste tamhle, no to je super. Jsi prostě jak kuličkovkou, když do jich střílí, jste taky je prostě jak když plaší kočky, jo, jenom. Už se tu něco roztáčí. Hele, co? Vy tam na ně nalít, ne, úplně. Doufám, že ho nemůžou si... Jiný, jo, oni zdrhají. Já někoho roztrhám. Jako na jednu ránu, opravdu. Na jednu... Já fakt někoho roztrhám tady. Ukaž mi tu bambitku, co máš, prosím tě. Fakt nějaký stengan, nebo nějaký takový lehký kulomet, že jo. Parádní, parádní, miluju. Jako to miluju, ale tu obtížnost nemiluju. Posero, nebo co mlel? jeden výstřel jeho 40% zdraví dolů. Miluju to. Jo, zrovna když můžu někoho střelit, tak on střelí za mě. Parádní. Jo, vykrop je tam, dělej, starej se. Co to je náš? To je náš. Jo, to je Pepone, ty vole, dokonce. Dobrý, teď bacha na pana brokovnicáře. Já do něj vykropím prostě do toho auta celý zásobník, ale ne. Jedna střela jeho z brokovnice je pro mě smrt, OK. Já doufám, že to je prostě jen takhle naskriptovaný, že to ve skutečnosti jako nebude norma tohleto. Musím už polikat andělíčky občas, ano. Jo, to máš pravdu, že někdo chcípne, já to budu zase já, no.
Já nerad používám rychlopálnost z toho ze speedrunu, ale... Jo, netref ho z brokovnicí, no. Já nerad používám rychlopálnost z brokovnicí jako ze speedrunu, ale bohužel nemůžu jako jinak, jo, kolikrát. Kdo saš, to je jako nově nadabovaný, nebo já nevím, jestli to tam jako dodali ty noví aktéři, noví vývojáři. No, ty vole, tady se odehrává až moc akce na můj vkus. Dobrý, tak jo, dobře, jo, jasně, jedna střela z brokovnice, OK, no, já to beru, šéfe. Jo, já to tedy beru, šéfe, tohle to, ne. Tak to bude jako nahodně dlouho tyhle party, já to vždycky asi dám jako párkrát jako on screen a potom jako papá, vole. Netref se z brokovnice, to víš, že jo, to ti jde, to by ti šlo netrefit. Normálně asi končím s komentářem, ty vole, já normálně tohle to asi sebou zapnu soustředění maximálního kal... Kdybyste se o něco starali, hoši, nebo já mám tady všechny vybít. Asi na 40% dole, dobrý. Ano, výborně, tak. Tak sem mi takhle pojďte, jako loutky poslušnými sem pojďte. Jo, to bylo dobrý, zase jako mi jednou střelil a 40% dole, Co je dvojka, vole, zase mi vidím do svého mozku. A už konečně se tam začali o něco starat, hoši, vole, ta. Postarejte se tam o ně, ne, to jsem nechtěl přebíjet, ale to je jedno. Tak, teď bacha na tyhle ty frajery. Teď si hned tam nasednu, protože jinak bude velký špatný. Dojeď a zlikviduj ujíždějící chlápky. Nastartuj to třeba 3 roky, vole, tuhle tu plečku, Ty asi se mnou nejedeš, ale postavíš se do cesty, ano. Střel mi do mýho vehiklu tady, výborně, Jo. Kantáre, za orálek, z médu si postavím dům, jsem Friedrich Nietzsche, nemáte něco na zub. Dostat ani to demo nebylo takhle složitý, tam jsem to vystřílel na druhý pokus, nebo tak nějak. Teď já vím, že oni tam teď bude pokácený strom, oni tam tyhle ty zastaví a pak mě zastřelí, ne, protože lol, jolo. Bylo to aspoň uložené, to nebylo ani uložený, že jo. Já tuhle tu bájnou cestu, kterou tady teď podnikám s tímhle kočárem, tak teď, jestli mě zastřelí, taky budu podnikat znovu, no to se těším. Pojď, chci, já už jsem zase schudnul o dolar, vidíte, už mám zase 0 dolarů. Doufám, že mě teď třeba zastřelí, vole, já celou tu pasáž budu já znovu, to už potom vystřihnu. Terénní automobil, tohle to opravdu offroad, jak se patří, vole. Jaksi taxi, no, je to takové bariaké, no, všelijaké, to má 4x4 náhon. Já ani nevím, jestli mám jako vystupovat, tyhle to, ono to ani nedokáže, no to normálně ani jako na dvojku moc nechce jet, musím nechat jedničku. Ono je to asi nejlepší, tyhle, ono to tahá nejvíc na těch 30 km/h v hodině. Tak a teď mě zastřelí poprav Irčany, jo. To se ti lehko řekne, no, poprav Irčany, jenže oni se asi nebudou chtít, oni asi nebudou chtít se nechat popravit, že ne. Já si vystoupím. Jo, paráda, no, takhle zůstanu, vole, počkám, až se mi auto dotancuje, no, výborně. No, já nechci umřít, prosím, já nechci ještě umřít. Dobrý, oni se ani nebránili. Panové, tyhle akce mi připomínají mládí. Teď už jenom sedím za stolem, na prdeli a jednám přes prostředníky. Ano, přes prostředníky, že jo, pane Pepone. Zvažte je a hoďte do řeky.
Zakopat doražte ho a hojte do moře. Ale Irčani udělali obrovskou chybu, že pálil přes den alkohol. I když je to známka... Je to známka punku. ...vyrábět a pálili kvalitně. Enio, Marku, vy jeďte přidat zásilku k baru a dejte si nějakou specialitu. Tady jim říká Enio a Marku. Nebo on to skloňuje, že jo, takže on se teoreticky jmenuje Marko, že jo, takže Enio a Marku. Mark, jako buď Marko nebo Mark, ne, nevím. Další kapitola, nebo proč je jiný load screen? Ale tady končilo demo, že jo, mám takový pocit a nahrávám asi tolik, že to tu možná utnu, i když je to docela nefér. Ne, dám tenhle pár delší, aby jsme měli aspoň ochutnávku něčeho nového, abych tam nenechával jenom obsah dema, jo, takže dám ještě teď 7 minut třeba. No a tam jsem něco vystřihával, takže ono třeba, nenatáčím teď 34 minut, jak mi ukazuje Audacity, ale třeba reálně to bude mít, teď budu třeba na 30. minutě. Takže dám třeba jako ještě, až budu mít na Audacity 40, tak pak to vypnu ten part. A necháme si tam takhle ještě nějakou ochutnávku na další pokračování děje. A samozřejmě se budu snažit co nejdřív jako točit další videa. Dobrý pohled do nebe. Mám 1231 dolarů, krásný. Den svatého Patrika, Svejzího. Jo, dobrý, já... Kdyby tam mohl s tebou někdo zajet. Tady to smrdí prací. A to bylo všechno. Můžu už mluvit, super. Když se promluvit s Peponem na dvorek v Salieriho koupině, si můžeš jít odskočit a později doplnit zdraví. U Alda dole se odemkl sklad zbraň, nákupu lomeno prodeje. Jo, tak se budou využívat prachy, no tak to rád vidím. Počkej, já se ještě kouknu na ty krásné kužely místo očí. Tam mám dokonce trezor, brokovnici, vzít zbraně. Krá. Po poslední misi jsem neuklidil zbraně Aldovi. No rovnou si mohl některé vzít. Příště půjdu rovnou k němu a ten je možná i vyčistí. OK, to je dobrý easter egg, dobrý easter egg. Jak bych to jako zjemnil, easter eggík, eggík. Easter, má dobrý easter egg je tady. Dobrý, tak... To... Co? Já právě jí zase vrátím tu brokovnici? No to by mě se zajímalo, kam jsi schoval Salieri tu brokovnici. Ale jako pěkně vypracované tělo máš, pěkně ses vypracoval. Já se obleču, děkuju, tyhle. On už tehdy byl prostě jako... Nosil starý mundury, to je jak Tommy Pacovský tohle. No já si to tu... Počkej, co je tohle? To je naše žena, nebo... Ne, je nějaká milenka, nebo... Nevím co. Tyjo, tady určitě bude tolik, tady jsou nějaký klíče pověšený, že jo, od toho poblitýho hajzlu. Nevím, jestli chci jít sem, co mám udělat? Promluvit s Al Peponem, no. Tady si můžu je zavdat, že jo, co tam je napsaný novinky, hele. Nový mafián v ulicích ve městě. A fotka z původní mafie, dobří lidé, vidíte, já to nemůžu moc zoomnout, ale fotka, jak je tam Pepone a Salieri s Morelem pozadí, že jo. Tyjo, já mám rád tuhle modifikaci už teď. Použij lékárničku, tady je lékárna, hele. Houby, dobře, tady má kuchyňku nějakou. No dobře, tady asi už víc nemůžeme, takže... A to, tady, měli jsme tam, aby jsme se vůbec oblíkli, nebo ne? Jsme mohli jít možná takhle jako polonahý, že jo, za Peponem. U Saliero koupelně se můžeš odskočit. No, asi dojdu odskočit ještě, když už to tu máme možnost. Jo, dobrý, tady máme dveře, které nevedou nikam. Kde máš vlastně koupelnu? Jo, tady, sorry. Já už jsem tu byl u lékárničky. Tam padají šrouby, vole. Šrouby do kovového záchodu padají. Dubbing prostě záchodu dělali, takže dali matičky, vole, do nějaký plechovky, vole, rachotili s tím. Nestačilo ti to už? A utřel se, doufám. Dobrý, už nepotřebuju, radši už nic. Radši už nic nechci do tohoto videa, nebo mě YouTube zabije. Tak, zavřeme si, aby nám to tu nikdo nevykrad. No a můžeme jít za Al Peponem. To jsme, většinu té ochutnávky jsme strávili jako tady v tom, jenom v tom jeho bytě Salieriho a... ale pěkně vymodelovaný je to tu, jakože neříkám nic, to je jako bydlí nad barem, jo. No, tak si můžeme ještě zavdat pivíčka, krásný, se spolknul i se sklenicí to pivo. Jo, a ne, sklenici už zase teleportoval zpátky.
Zdravím tě, Aldo, nebo jak se jmenuješ, Luigi fejkovej, Luigi ve slevě tady to dělá, jakože tu není, ne, aby se mnou nemusel mluvit. A je každý takovej ostýchavej, že jo? No to... U Salijov koupelně je dobrý, to už jsem udělal. U Alda dole se odemkl sklad zbraní nákupu prodeje. Dobře, to není sklad zbraní, to je další hovnařina tady. Dobrý, to nechci, nechám vám tu otevřít, no a vám to tu smrdí. Čau, za tebou nejdu, tudy taky nejdu. Jak se já odsud dostanu? Mě tu někdo ale zamknul, počkej. Jak já se odsud dostanu? Pepone z restaurantu vidím rád, ale... Nýbrž, já potřebuju opustit toto bohem zapomenuté místo. A samozřejmě koukám na zdi, jestli tu náhodou nejsou obrazy strašidelných koní. Já to mám oči všude, jo? Co to je za kraza obraz? Tady Pepone prostě vyfocený před dveřma nějakýma. OK, proti gustu. Dobře, ale jak se tam jako sakra dostanu, to musím tady jako někam na terasu, nebo... co... Jasně, Salieri moc lustej, že jo, neprojde. Bezohledné kýchání, použijte kapesník. No, tady mysleli na korunu ještě než byl nějaký koronavirus. Tady kečupy nesmí chybět, na žádné hostině nesmí chybět kečupy. Plastové talířky, že jo. Oh, dobrý den, Vincenzo, teda jak by ho pomenoval, Mario nám tu připraví nějakou lahodnou pozor, textura nějakého řezaného masa. Už tu nejsou jako ty salámy a takový ty míchaný vajíčka, jo, jak bývaly, takový ty nakreslený. Jsou tam normálně udělali texturu nějakýho masa. Dobré, pane, jsem k dispozici. Potřebujeme vybrat. Proč? Peníze za ochranu. Rozumím, pane. Kdybyste mě hledali, budu v kanceláři. Vili těpoví víc. Proč mě označil tenhle ten Vili Vonka za sráče? Fajn. Můžu řídit? Jasně, tady máš klíčky. A pozor na lak, ať to nepoškrábeš. Každý řídí líp jak ty. Tak kam jedem? Pojedeme vybrat výpalně do New Yorku, do jednoho baru. Jo, vím, jaký myslíš. Super. Super, jasně, šéfe. Jo, dobrý, on mi ukáže, který auto je jeho. Jen tak jako by mě zajímalo, můžu si ukrást jiný? No, můžu asi, můžeme ukrást jakýkoliv. Že to nemá dveře, ani tohleto auto. No to má mini dvířka, rozkošný mini dvířka, takový úplně, je to otevřu takhle jenom dvěma prstíkama mini dvířka. Dobrý, no, super, takže tohle je co? To je náš nějaký spojenec, jo? No, to jsem nechtěl, já jsem chtěl jenom pokecat, ale dobře. Vystupuji skrz něj, výborně. Počkej, ale tady se někde odemklo skladiště zbraní, jak jsem slyšel. No to už jsem asi prošvih tohle, co? Mám já vůbec jít s těma s tou brokovnicí? No to je jedno, půjdeme stejně vybírat výpalné. Ale co je to tady? Tady taky je něco průchozího, hele. Tady nějaký ocelový dveře. Neprůstřelný trezor. Tady jsem se dostal ty vole do nějakého generátora raumu. To je nějak moc na výběr tohle. Dobrý den, vy jste kdo, jak jste Aldo, vy jste Aldo, vy jste nějaký nízký, pane, anebo Salieri je tak vysoký. To je malej Tony tohleto. Nic asi nepotřebujem, ne. Beretta 1918, to je jako ten Sten Gun, jo, nebo co to je. Já vím, že to není Sten Gun, jako může klidně zase napsat do komentářů. Jako já myslím, že si vývojáři opravdu zjistili, co to mají za bambitku tady. A to je docela nepraktický, ne? Mít jako zásobník takhle nahoru, jak přes to kouká. Při vole, máme na výběr, ale to je asi zakoupený, že jo? Takže na zakoupení, to není, že si můžeme jako vzít cokoliv. Čili já si budu zatím šetřit. No a proč to je všude povotvíraný tady, hulvácky? Zavři to. Jo, a teď nás to nehodí do loadingu, teď máme jako už rovnou jako někam jet. Nech se páčí. Co děláš, ty vole, já už nastup. Nastup? Proč to? Sednul, čekal, až se vrátím a jakmile jsem se vrátil, tak vystoupil. Dobře, pane Vili Vonko. Já to tedy beru, šéfe. Jo, ty zase doleva nemůžeme, protože to tu není průjezdný. Je ta slepá ulice z mafie, že jo, původní. Pane bože, pozor! Ano, pane bože. Málem. Dobrý... No, nový postavy jsou tu, nebo oni jsou přeskinovaný starý postavy, ale i tak je to milé. Zrzavé holky jsou tam, jsem viděl. Tak.
nebude žádná průpovídka, jo, po cestě. Já tam asi dojedu a pak video utnu. Už takhle budu mít co dělat, abych to zeditoval a vyrendroval. Jo, tady ten průjezd miluju. Jo. Tak z jedné strany betonový chodec, z druhé strany betonový chodec, tak se rozjeď. Pojď, pojď, Poldo, jo, nechceš, nechceš, doufám, že na mě nezavoláš nějakou posilu, jo, ten máš rovnou budku, jsem ti měl pokácet, co, ty budeš volat posily, ty žalobníčku jeden. Počkej, to už stihnul? Jak se stihnul dolez do té budky? Jo, miluju bod, ať se... Tam za mnou jedou na tom radaru, ne? Jo, pátrání, to víš, že jo, to jsem chtěl. To určitě, pojď za mnou na to pátrání, pojedem. Čum dál funguje furt, to jsem rád. Jo, ještě mě dojedou, jo. Jak je to, není fér, že tady mají policajti upgradeovaný auta. Tady mají, a nová siréna, slyším novou sirénu, potravnou. Jo, super, to je fakt fér, no, že tady mají policajti upgradeovaný auta. Že když já musím jezdit tímhletím... Díky, dík, super, super. Jsem úplně čekal, že se to stane, jakmile vystoupím. Já nevím, já to asi střihnu, uvidíme se tam u save pointu. Ale ta paní, co to sakra, co říká, nějaká transvestita, ne, on normálně ta paní. Pane bože, pozor. Paní má tady normálně transvestitní hlas. Pane bože, pozor. Pane bože, je to dobrý transistory jsem dali pánové vývojáři do tohohle, do této modifikace povedené. Dobré výtvory, no, výtvory přírody. To byl černoch nebo to byla psí hlava? Jo, to byl černoch s tou čepicí, ona se mi ta čepice zdála, jak kdyby měl psí hlavu. No, ale to tu už skoro všichni obyvatelé tohohle města jsou přeskinovaní. Tak, žádný policajty, prosím, žádný policajty. Nový autíčka. Taxík, to je normálně kabriolet. Taxík kabriolet tady jezdí. Why not? Už se pomalu, ale rychle, no spíš pomalu, se blížíme tady k prvnímu vybírání výpalného, ale radši nechám to auto někde, abych si do něj zase mohl nastoupit a používat ho potom. Tak schválně, co mi řekneš, hele, to je, no ne, to taky není Luigi, tohleto. Dali bysme si prosím jedno espresso. Začal noci druhý poločas. Oslovím. Vinčuj. Hra byla uložena. Počkej, ale hra byla uložena a já to tady možná takhle nechám. Třetí průběžný save mise a to je, no počkej, ale to neodpovídá, ne, tomu 18.05. Ale jo, odpovídá, hele, 18.05, tak to bylo teď, takže se to uložilo. Takže příště začneme tímhle rozhovorem s panem tady výpalníkem, s panem kavárníkem. Dámy a pánové, velmi se těším. V podstatě většina tohohle videa byla to, co už jsme viděli. Doufám, že vám to nevadilo. Přidal jsem do toho nějaký nový komentář, nějaký nový keci, tak doufám, že i tak vezmete za vděk. A co nejdřív, což nevím, kdy bude, protože teď 2 dny nebudu doma. Potom se musím připravit jakoby na tu jízdu směr Morava a potom máme sobotu, neděli, to nevím, jak tu vůbec budu. Ale budu se snažit co nejdřív jet další pár tohodle toho. Jako už teď se netěším na tu obtížnost té modifikace, co jako jednou jako z 20 metrů napálí brokovnici a jsem deat, tak to jako fakt dobrý, ale těším se na ní, těším se, aj. Hrozně se těším na tu modifikaci, jsem úplně načatej, hrozně věřím v to Ryzen 4, jsem úplně načatá. A ano, dobří lidé, pokud se vám líbilo, tak víte, co máte dělat a v příští partě, který bude doufám co nejdřív, no pro vás bude asi vždycky v neděli, ale doufám, že ho co nejdřív natočím, tak v příští partě se na vás budu těšit. Zatím se mějte a čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.